Nazdárek lidi, vítejte u 20. epizody ze hry XCOM Enemy Within. Minule jsme končili tím, že jsme dostali misi, kterou jsem za kamerou dohrál. Bylo to v pohodě, nikomu se nic nestalo. Jediné, respektive abych byl na misi připraven, tak všechny jsem za A vyvzoroval takhle do zelené. Všichni dostali kšiltovky. A zároveň tady v loadout můžeme vidět, že všichni dostali Titan Armory, které jsem jim vyrobil. To je asi tak všechno, co se od minule stalo, nebo... Jo, ještě vlastně tady v hangáru jsem popřehazoval lodě. Takže teď jsou démoni seřazení podle čísel. No, Asie a do Afriky bohužel démona ještě nemáme, máme tam zatím mám Raveny. Taky jsem vyrobil nějaké laserové kanóny, ale ty tam věšet nebudem. Protože hned co vynaleznem tady plazmovou pušku, tak bychom měli mít plazmové kanóny pro stíhačky. Takže nebudem otálet a vzhůru na plazmové pušky. Aha, dobře. Tady máme takový malý drobný problém s Exaltem. Vyšleme našeho speciálního agenta s kódovým označením Saturn. Co teda, tak dostane plazmovou pistoli. Ještě ho vybavíme pro jistotu lékárničkou. Tak, a teď už se můžeme snad pustit do vývoje plazmové pušky. Tak, výborně. Krom toho, že plazmovou pušku můžeme vyrábět, je to to samé jako plazmové pistole, že ji můžeme brát i z omráčených nepřátel. A tady je právě ten plazma kanón, který je podle mě nejlepší zbraň na sestřelování nepřátelských vzdušných cílů. Tak, vyrobili jsme satelity. Takže je na čase je vypustit. Začneme od Japonska, kde máme největší paniku. Vypuštění satelitu ji sníží. Pak Německo a Francie. Zároveň tady máme i Spojené státy. A Egypt. Pak už jenom Jižní Afrika. Zároveň tím, že jsme obsadili Afriku satelity, tak máme 30% zvýšení příjmu, což je dobrý. No a zbývá nám už jenom 4 satelity vypustit. Tady můžeme vidět, jak to skočilo, že už máme 1700 měsíčně. Problém je, že na to nemáme 40 inženýrů, jako mohli postavit satelit Nexus. Tady máme ten plazmový kanón. A vidá, zapomněl jsem přidat nový výzkum. Tak, budeme pokračovat v plazmovém výzkumu. Něco jsem chtěl, jo, postavit si ty plazmové kanóny. Jeden stojí 75, což je poměrně dost, takže se podíváme ještě na šedý trh. A vidět, tady jsou nějaké drobnosti, co můžeme prodat. Fúzní jádro ještě ne, to ještě nemáme vynalezeno. A tady takové různé kravinky a kostry a podobně. Tak aspoň nějakých 200 peněz to přineslo. Mohli bychom prodat nějaké tady třeba slitiny a trošku eléria. Ale myslím, že na výrobu 5 kanónů, no na výrobu 5 kanónů nám to nevystačí, tak vyrobíme jenom 3. Zároveň je přiřadíme tady našim démonům. Můžeme se vlastně podívat, o co je plazmový kanón lepší než laserový. Tady vlastně vidíme, že laserový kanón i plazmový kanón mají stejnou šanci na zásah.
A laserový kanon má vyšší kadenci. Problém je, že... No, problém laserového kanonu je, že je pouze na krátkou vzdálenost. Oproti tomu plazmový kanon je na dlouhou vzdálenost. A taky plazmový kanon má větší poškození. Tak ghost granáty tady vyrábět nebudem, byť teda tisícovka by se hodila. Problém je, že ghost granát potřebuje, na jeden ghost granát potřebujeme 4 vraky seekrů. A ty prostě nemáme. Tak, máme tady operaci, na kterou vyšleme náš elitní zelený tým. Jo, můžeme vidět, že jsem je vyvzoroval úplně všechny. Tady do zelené. Je to ve Francii, takže to není daleko. A pojďme se teda podívat, jak zvládneme tady misi s benzínkou. Tak. Tady máme encoder, který musíme bránit před Exaltem. Bohužel tohle přeskakovat nejde, už mě to štve, protože to člověk poslouchá pořád dokola. Tak samozřejmě tady se nacpeme k rožku. Vorobyov to může vzít až sem dovnitř. Tak vita. A tady slyšíme nějaký hluk z pozaté dodávky. Asad, tak to je myslím jasný, že Asada pošleme na střechu. No a Scarecrow bude tady zavitou. Tady máme Saturna. Teď se přesune sem a bude nám pomáhat. Tak a teď už to chce být opatrnější. Tak, protože tady máme nepřátele. No jo, tady dokonce i z druhé strany máme nepřátele. Takže zase jsme na sebe hodili dvě skupinky. Tak, naštěstí tady máme ve vhodné pozici Asada. Ten by s ním mohl trošku zacvičit. No dobře, tak jenom za 4, ale... Když zapneme headshot, tak 65% šance na critical. Ten taky vyšel. Tak tohle je poměrně malá šance na zásah. Můžeme použít run and gun. Jenže tam stejně nedoběhnem, nevadí. Tak nebudem běžet do krytu. Jak to, že na něho nevidí, vždyť je úplně přímo tady. No, tak aspoň Overwatch. Tak, tady ještě i z druhé strany jdou nějací nepřátelé. Příkaz poučen, komandír.
That's affirmative. To je hrozný, jak prostě na nikoho nevidí. A bez tak to asi budu muset zachránit tady Saturn se svojí pistolkou. No, zásah pěkný, na to, že minul. No, tenhle reakční výstřel moc nevyšel. A co hlavně potřebujeme je dostat se zhruba někam sem. Pořešit tady pana exaltáka. To byla hodně, hodně taková zmatená kamera. Musíme vyřešit i tohodle. Jo, to vyšlo. Tohle byl poměrně pěkný zásah. Dobře, teď se dá dokonce vlézt nahoru. Se můžeme přestřelovat takhle na střechách. Tak, Scarecrow, Scarecrow. Kam posuneme Scarecrow? No, věda dokonce i vidí na někoho. Haha, trefa. No a Saturn, byť jako schovávat se za tu benzínovou pumpu není úplně to pravý. No, zkusí sejmout tady toho střelce na střeše. Trefa, sejmul půlku budovy, ale střelce sejmul taky. Tak, máme tady posily. Sily ale nebudou žádný problém. Teda, když se budeme trefovat, tak posily nebudou žádný problém. No, mimozemský granát si budeme šetřit. Tady pomohl i zcela nemimozemský laser. Tohle je poměrně pěkná pozice. No a tohle je celkem jasný, aby se Nyx netrefil. Tak máme tady ještě Scarecrow. To zkusíme pořešit tady posledního exaltáka na mapě. Výborně vyšlo to.
Takže tady se můžeme usídlit v téhleté zelené oblasti. A hlavně co, tak popřebíjet zbraně, abychom byli připraveni na další vlnu posil. Tak. We got new contacts moving in, commander. Je krásný, když ty posily přímo takhle nabíhají do obrané palby. No, škoda, že mu zbyl ten jeden život. Mohl to být úplně čistý pistolový kill. Čisté pistolové zabití. Zabití pistolí. Tak, tady máme samozřejmě bleskové reflexy. Nevím, jestli jsem vám ukazoval, co se stane, když se snažíte exaltáka omráčit. Já myslím, že jo, ale tak můžeme to udělat ještě jednou. Ono to přesto mojeho vojáka moc nešlo vidět. Ale ten exalták si radši vzal svůj život. Radši prostě do sebe vbodl nějakou smrtící injekci, než aby byl zajat. O, krásný kritikál. Tady Nyx bohužel nevidí. Takže ho přesuneme aspoň sem. Ne, tak to taky moc nepomůže. Tak až sem. Tak, Scarecrow, 65% šance. Sice to bylo skrz sloup, ale to tady asi moc jako neřeší. Tohle by ho mělo dorazit. Výborně. Tím pádem tohle kolo zase uděláme. Děláme přebíjecí. Respektive kdo potřebuje přebít, tak si přebije. Kdo je potřebuje přebít, bude v Overwatchi. Tak a uvidíme, jak se tahle poslední vlna popere s mojím Overwatchem. Tak, to by bylo, aby se Nyx netrefil. Tak, teď kdo dál? Stroub ho dorazil. Tak, tolik k nepřátelským posilám. Ještě teda tady Saturn si vystřelí. Tak je to myslím celkem jasný, když jsou tváří v tvář. Tak, Vorobyov.
готовить к точке. Poslední, kdo zbývá, je tady tenhle ten. Jeden exalťák. Tak. Mise byla dokončena. Uvidíme, jakou informaci si přivezeme na základnu. Tak. Ten teda někdo byl povýšen. Tak, informace je, že hlavní základna Exaltu je na východ od Atlantického oceánu. Takže vypadly všechny tyhle ty státy. Zůstává Indie a Japonsko a Čína. Takže budeme muset ještě, můžeme provést Intel scan. Bohužel nic jsme nenašli. Takže budeme muset počítat, že se Exalt ohlásí sám. Asi nějakou nepřátelskou akcí. Máme tady abduction misi. Takže zase náš skvělý tým pošleme do abduction mise. Tentokrát je to teda v Japonsku, protože v Japonsku je aktuálně největší panika. Takže přece nemůžeme ignorovat Japonsko. The alien abductions are becoming more brazen every day. We've got reports coming in of attacks in broad daylight. We're the only ones who can respond to this. Tak, a co pak to máme za mapu? Je to tady ta mapa? Jo, je to tady tahle ta dálnice. Copy that, Big Sky. Strike one is cleared to engage hostile targets. Watch your backs out there, people. Moving to designated position. Бегу. No a touhle abduction misí bychom to dneska zapíchli. Ona ještě nějakou tu minutku určitě potrvá. Já se teda pokusím ji udělat rychle. A vida, máme tady Seekery. Ale Seekery tady určitě nebudou sami. Tady ještě někdo určitě další bude. Minimálně nějací sektoidi a mechtoidi. Můžeme vidět, že Seekery se naučili střílet. Ale no tak. Tohle jim nedaruju, to jim prostě vrátím. Tak vzhledem to, že máme double tap, tak můžeme se střelit oba. Oba dva za 9 a critical. Tak. Využijeme tady výškovou převahu. Podíváme se ze střechy nákladňáku. Tak, máme tady melt a zároveň nějaké mimozemšťany. Takže pro melt si doběhneme a mimozemšťany zkusíme postřílet. Jo, melt je tady. No, to jsem se trošku uklik. Nechtěl jsem jít na ten rožek, ale co už?
Двигаюсь к указанным координатам. Враг обнаружен. А вера, tady máme jednoho mechtoida a jednoho sektoid komandra. A jak to vyřešíme tady s tímhle sektoidem? No, teď jsem samozřejmě běhal mu do Overwatche. Naštěstí netrefil. A, tak tady máme ještě další, tak teď už to budou asi všichni. Samozřejmě není dobré. Víte, teda obyčejní sektoidé nejsou vůbec těžcí na sestřelení. Pokud se trefím, tak jsou většinou na jednu ránu. Tak samozřejmě Nyxe přesuneme do trošku výhodnější polohy. Angela se zase přesune do krytu, protože takhle je trošku na ráně. Nakonec to až tak jednoduchá mise nebude. Hlavně teda mojí zásluhou, že jsem na sebe nalákal všechny skupinky zároveň. Tak tohle mechtoida bych strašně rád sundal, což se povedlo. Tohle bych samozřejmě rád sundal taky, ale to se úplně nepovedlo. Tohle sektoid. Ale no tak. Budu se sestřelit tady odstřelovačem. Tak, tady Ferrari. Zase přesune trošku dopředu. Bude to takový pobíhání asi. Na mě ještě k tomuhle kontejneru s meldem bych se rád dostal. Mluví o tom, že tenhle ten tady dostal mentální podporu, takže dostal štít.
Můžeme použít takovou trošku fintu. Se podíváme zhruba, odkama ten štít jde. Je to někde zezadu toho nákladňáku. Poslat tam jednu raketku. Snad to vyjde. No. Něco jsem trefil. Otázkou zůstává co? No, Vitan doběhne až sem nahoru. Zároveň tím tady trošku odhalil ty mimozemšťany. Což není úplně špatné, protože díky tomu Nyx může střílet. Rád bych sundal toho obyčejného sektoida, což se povedlo. Tím. Aha, tak nedošel, protože to tady dělá zase ten komandér, ach jo. Otázkou je ale kam se schovat, no kam a teda běžet. Musíme to vzít tady takhle oklikou. Naštěstí nic. Co vymyslí ten komandér? Komandér utíká. To je poměrně dobře. Takže já se můžu vydat za ním. To bere hodně zajímavou cestou, ale... Budíš. A lightning reflexy. Jejda. Kurňa, chlapi, nauč se střílet. Tak tady Nyx by i střílel, ale nemá náboje. Tak, aspoň něco. Pojechali. Samozřejmě měl možnost buď vystřelit dvakrát, nebo se hnout a vystřelit. Já jsem zvolil tu druhou možnost. Kolik zbývá? Dva. To by mohla dát i laserová pistole. Výborně. Horší bude, že teď si určitě tenhle oštítěný mechtoid střelí do mě. Ne, tak střel si do Scarecrow. Takže to je dobrý. Teda nejsem rád, že mi střílí do vojáků, ale aspoň nestřílí do těch, o které bych mohl na jednu ránu přijít. A tady komandér prostě utíká. A byť utíká, tak by tady ovládl vojáka.
Zase Nyx je strčený tak blbě, že na nic nevidí. Scarecrow nemá náboje. Ale naštěstí to tady snad zachrání Vita. Jo, Vita to zachránil. Se mu podařilo sestřelit komandéra, zachránit vojáka, který byl mentálně ovládnut. A o zbytek se postarají tady už moji zkušení vojáci. Tak a je vymalováno. Mise úspěšně splněna. Vrátíme se na základnu. Tak. Výborně, major Ferrari byla povýšená na plukovníka. Nevím úplně, jestli jsem říkal, tady ten poslední hodnost pro supporta. A je tady možnost Sentinel, takže dokáže během Overwatche střílet dvakrát. Je to více podobný, jaký má i Heavy. A nebo je tady Saver, který díky tomu Medikit léčí o 4 zdraví víc. Protože já supporty beru jako mediky, tak je to jasný. Tak. Tady mám nějaké drobnosti, co jsme získali. Situaci máme relativně pod kontrolou. No a v příštím díle se pokusíme plnit úkol. A to stíhat UFO třídy Overseer a po tého sestřeleného dobít. Takže do příštího dílu se mějte fajn, užívejte života a nazdar.